8. srpna nás čeká Mezinárodní den orgazmu a já pro vás mám dotaz Ivy, která si v 72 letech pořídila italského milence a ptá se mě, zdali se to dá všechno ještě dohnat. Iva se mě ve svém dopise ptá. Dobrý den, mám problém, jsem prababička, nic nevědoucí, která si pořídila italského muže divokého až běda, taky dětka. Už jsem si pořídila od vás návod na masáž penisu, to je fajn, je spokojen, ale vždy přijde s něčím novým. A já učím se doslova za pochodu. Navíc stále je problém u mě, kdy nejsem schopná dosáhnout orgazmu tak, jak očekává. Kotvičník už popijím, je mi 72 let, masturbaci jsem nikdy neprováděla. Dle vašich rad jsem začala. Moje otázka zní, už nic nedoženu? Nebo je naděje na oživení? Tak jsem vás rozesmála, je ptiška přišla k rozumu. Děkuju za odpověď, krásné léto, přeje Iva. Ne, Ivo, vlastně jste mě vůbec nerozesmála. Je to úplně přesně naopak. Neuvěřitelně jste mě potěšila a já věřím, že nejenom mě, ale i řadu dalších žen po 50, které se občas, alespoň občas, na moje videa dívají. A je skvělé, že vám náš online kurz masáž penisu, videokurs, funguje. Jen tak dál, samozřejmě je to prima praxe. A myslím si, že by bylo skvělé, kdybyste si troufla a našla odvahu přijít na náš kurz Umění potěšit muže, kde byste se naučila spoustu dalších technik obohacujících ten repertoár masáže penisu. A taky věřím, že by vás ostatní ženy velmi vřele mezi sebe přijaly, tak jak se to stalo třeba s několika dalšími účastnicemi, kterým bylo hodně přes 60 let. A vlastně se tam stala i taková věc, že ty mladší ženy těm zralejším, že nám někde v skrytu duše trošku záviděli jejich aktivní erotický život. Takže to je to, co si myslím, že by se vám na našich kurzech mohlo reálně stát, ale rozhodnutí, zda přijdete či ne, ponechám na vás. A teď se podíváme na možnosti vašeho orgazmu. Není třeba zastírat fakt, že sexualita lidí po 60, než kvůli po 70, je v naší společnosti ještě stále velké tabu. Tabu. U odborníků, lékařů, u gerontologů, u lidí pečujících o seniory, u lidí, kteří pracují s psychikou. Navíc ani těch vědeckých prací není příliš, i když se to tady poslední desetiletí výrazně lepší. No a k tomu všemu, já vlastně váš stav, Ivo, nevidím jako diagnózu. Já ho vlastně nevidím ani jako poruchu, já ho vidím spíš jako absenci dovedností a to je fakt rozdíl. Já v podstatě nepatologizuji to, co jste se nemohla a neměla šanci nikdy naučit. Ve skutečnosti ani věda dnes nemá dost důkazů pro to, aby mohla říct, že dokud jste teď nezažila žádný orgasmus, tak hold už je pozdě a hold to už třeba nepůjde. Dokud se v roce 2013 neobjevila Tina Turner na obálce německého časopisu Vogue, tak by si zřejmě taky asi nikdo nepředstavil, že by takhle zralá žena mohla zdobit obálku takhle prestižního časopisu. No a stalo se. Čili vlastně nikdo nemá právo vám říkat, zdali v tomhle věku je potřeba vůbec něco dohánět a zdali vaše situace je řešitelná nebo už jste přetáhla určitou linii. Na druhou stranu, jedna má klientka ke mně ve svých 63 letech přišla s tím, že jí nejmenovaná česká sexuoložka sdělila následující. Vážená paní, vy jste měla přijít dřív, teď už je pozdě, teď už se s tím nedá vůbec nic dělat. Shodli jsme se nakonec na tom, že vám vlastně nikdo nemá právo říkat takovéhle věci. A zvláště ne lékař, jo? Hlavně proto, že věda prostě taky neví. Vědecké závěry dneska nemají jasno v tom, zdali existují skutečně nějaké opravdu jako poruchy, které jsou dané nějak jako mozkem nebo naším organismem, které by vám bránily v tom orgazmus prožít. Čili
Naděje na oživení, jak píšete, je vždy. Samozřejmě, že záleží na tom, v jaké fyzické kondici se nacházíte, taky záleží i na vašem psychickém i emočním stavu. A já z vašeho dopisu nějak cítím, že co se týče emocí, tak jste na tom v podstatě skvěle, což je nakonec ku prospěchu celé věci. Teď vám, Ivo, dám 3 velmi důležité rady, které by vám měly pomoci na vaší cestě k orgazmu, a to k tomu, abyste ho zažila nejprve sama se sebou. Podíváme se za prvé na to, jak stimulovat váš mozek v 70 letech. No, protože ruku na srdce, jo, to, kde se odehrávají všechny ty změny, které v rámci praxe s klienty děláme, to není oblast vašich genitálí, to není tady dole, nebo jak se říká tam dole. To je tady v hlavě. Všechny ty podstatné věci, které děláme a které měníme, se odehrávají ve vašem mozku. Nenadarmo se říká, že nejdůležitější sexuální orgán je právě mozek. Takže jak ho stimulovat a co od něj můžete očekávat? Za druhé se podíváme na to, jak poznat první orgasmus, protože to většinou není snadné. Zejména pokud s ním nemáte žádné předchozí zkušenosti, poznává se to docela dost špatně. Můžete mít různé stavy, které se orgazmu blíží, a pak taky různé příznaky, které jasně identifikují, že jste orgazmem prošla, a díky tomu si ho začnete lépe všímat. A tohle všechno potřebujeme vědět. Za třetí si řekneme společně, čemu se potřebujete naopak úplně vyhnout. Co vám ve vaší praxi bude stavět překážky do cesty a bude vám to zbytečně komplikovat přístup k potěšení a k radosti z užívání si vzrušení. I to je dobré vědět a na to se také zaměříme. Takže odpovědi na tyhle ty 3 body vás čekají hned v pokračování tohoto videa, které najdete na našich stránkách www.sex-cafe.cz, kde je obrovský archiv, který teď už čítá zhruba přes 30 hodin různých videí na různá téma s různými typy. Je to vlastně neuvěřitelná edukační databáze, kde můžete najít spoustu inspirace, ať už jste single nebo v páru. A hlavně se na ty stránky můžete zaregistrovat a dokoukat se na tohle video úplně zdarma. Když se vám líbí, co děláme, a nebo chcete delší dobu brouzdat naším archivem, kde je zhruba 30 hodin různé inspirace, tipů, triků, můžete se samozřejmě spolupodílet na tom, co vytváříme, a přispět opravdu horentní částkou 99 korun na podporu toho, co děláme, a tak získáte přístup na celých 60 dní. Věřím, že se vám naše videa líbí a že z nich čerpáte spoustu důležitých informací. A na některé z nich se teď právě podíváme v pokračování našeho videa v plné verzi. Takže šup na ní!